Celé září bylo hnusněji v Alpách, ale začátkem října se konečně dělá pár dní hezky. Jedu do Dolomit na kolo Rodelu, kde už jsem byl předloni na Makalu. Do vzduchu se nikomu moc nechce, na startu dost fouká. Je do toho jako jeden z prvních přeletářů skáčů, celkem rychle se mi daří vytočit 200 metrů nad start. Tady Kuba už to chodí, jsem 150 metrů nad startem a dá se točit. Letím dozadu k nasvíceným skalám, kde se dá vždycky nabrat víc, protože si říkám, že při cestě údolím dál doprava výšku zase stejně ztratím. Porovnáme si pak tracklog s pilotem, který si zaletěl ke skalám vytočit a skutečně dopadl stejně jako já. Trasu mám naplánovanou údolím doprava po východním svahu, pak přeskočit na jižní svah a doletět údolím Marmoládě a pak po západním svahu zase zpátky na start. Ale na celém prvním rameni se mi nedaří nabrat pořádnou výšku, vytočím maximálně 350 metrů a často letím i pod úrovní startu. To se mi stává osudným u jednoho žebra, které nezvládnu přeskočit a po jeho zastíněné straně sklesám přes půl výškového kilometru. Dole docela fičí údolka a daří se mi v ní na onom žebru přesahovat, ale za boha se nemůžu zvednout nad -1000. Nakonec se vydávám dál. Podél ofukovaného svahu to moc neklesá, ale před dalším žebrem se mi to vyskládá jako nikdy předtím. Křídlo spadne do deepstallu, ale reakce mám myslím správnou. Ruce nahoru a hlavou mi bleskne, že si když tak můžu ťuknout do speedu. Ale křídlo se dřív rozletí samo. Pak jdu radši hned na přistání. Stejně už na nic jiného nemám výšku. Po prvním letu mi hned jede autobus, takže si celkem rychle dostanu zpátky na start. Nějaký trouhelník už to moc nevidím, ale chci si aspoň splnit sen a podívat se k Marmoládě, což se mi předloni nepodařilo. Ale říká se spěchej pomalu, takže si ze startu letím nabrat pořádnou výšku dozadu ke skalám. Vlastně přesně na opačnou stranu. A to se mi daří nad očekávání dobře. Naberu 3450 metrů nad mořem, moje maximum. Vytočil jsem svůj výškový rekord 3450 metrů nad mořem a vydávám se směrem na Marmoládu. Myslím, že není moc reálný tam doletět, ale aspoň to zkusím. Je to jeden z mých snů a vypadá tam nádherně, ale vlastně vůbec nevím, jak se tam dostat, protože tady ta místní strana je zastíněná, tam určitě nevytočím, tak bych to asi musel vytočit, odletět předem, což nevidím úplně reálně, no, ale poletím nějakým směrem a uvidím. No. Věci ještě mám letět tamhle doleva na tu skálu, to vypadá hezky, ale je dost mimo trasu, tak asi to vezmu tamhle na ten vrchůlek přede mnou, tam končí nějaká lanovka, tak doletím tam a zkusím se vyzvedat. Dalším skalám vlevo zadu neletím a beru to údolím k dalšímu výraznému vrcholu. Tam dobírám, takže se už celkem snadno dostávám k nasvíceným skalám před Marmoládou. Ale čo, pořád chodí dvojkový stoupáky, jako je to hezký. Si vytočíš u startu tak 200 metrů a vydáš se dozadu k těm skalám, tak tam to chodí skvěle. Tam to chodí naprosto spolehlivě. Ale když vytočím a letím dozadu k Marmoládě, tak už je to úplně mrtvé. Letím podél obří nasvícené skály a Vario ani nepípne. Cestou zpátky taky nic. Tady nic, no. Tady není nic, ty vole. Nechápu. No, nechápu. Na druhý pokus naberu ještě víc a zkouším to víc hore, ale výsledek je stejný. Všechny stoupáky vybrala asi už skála před Marmoládou a na ní nic nezbylo. Marmoláda tedy zůstává nepokořena. I s tímto zdržením si říkám, že by to na nějaký malý trouhelníček ještě mohlo vyjít, tak z Marmolády přeskakuji do dalšího údolí.
Tam mi fouká hodně dozadu. Rychlost prakticky neklesá pod 55 km/h. Občas jde i na 70. Na to podél skal úplně nejsem zvyklý. Stoupáky u ofukované skály skoro nejsou, ale ani to skoro neklesá. Nejsou úplně zvyklý lítat blízko terénu, to pade, V závětří za žebrem vidím točí ptáky a Vario skutečně zakvílí. Ale hned zase začne bučet. Je tu Ratoria takovou kráva, tak rychle padám pryč. Pořád se slušnou výškou doletám na konec hřebene a trochu trhnu, co bude, až to za něj otočí. Čekám turbulence a silný protivítr. Bordel tam skutečně je, ale na tacháči mám 45 km/h. V tomhle údolí mi taky fouká dozad, i když letím skoro na opačnou stranu. Původní plán byl to letět naopak, to bych asi zaplakal. Jakmile trochu proklesám, tak turbulence ustanou a dá se zase točit. Díky tomu pohodlně uzavírám. Čau, čau, hele, kam to mám posadit? Na přistávačku, nebo Klanovce, nebo tam jak jsme spali, nebo kam? Asi Klanovce normálně. Klanovce, jo? Dobře. OK, takže ofiko přistávačka. Dobrý, ty už jsi na zemi, hádám. Dobrý, já to mám asi 5 kiláků, tak to už doletím. Na to, že to byl až můj druhý dnešní let po docela vzdálené věhnívce, jsem nadmíru spokojen. Vlastně jsem uletěl skoro to, co jsem si naplánoval, jen bez natažení ramen. To je při startu v 3:30 v říjnu obdivuhodné. Trojúhelník je navíc krásný, ne nějaká brambora.